Hokejisté Chomutova potvrdili roli favorita a na ledě Benátek vyhráli 4-0. Pro Benátecké to je druhá prohra za sebou na domácím ledě. V minulém kole podlehli Havlíčkovu Brodu. Benátky se v poslední době trápí hlavně v koncovce, což se nakonec projevilo i na výsledku proti Chomutovu. Těžký soupeř, který potvrdil svoji kvalitu, kterou má samozřejmě. A jsme do toho utkání nastoupili s vírou samozřejmě získat jako ty body, protože jsme s nimi sehráli už 3 vyrovnané utkání, ale tentokrát prostě myslím, že jsme podali slušný výkon, ale bohužel se nám nedařilo střelecky. Neprosadili jsme se v té koncovce, i když ty šance si myslím, že jsme tam nějaký měli i ještě ve třetí třetině, ale důležitý moment si myslím, že byl ve chvíli, kdy za stavu 2-0 ve druhé třetině jsme zase při naší přesilovce bohužel inkasovali po přímo z buly na 3-0. Tam se ten zápas ještě asi dal zlomit, kdybychom dali kontaktní gól na 2-1. No, místo toho bylo 3-0, ale myslím, že hráči odehráli dobrý utkání a soupeř samozřejmě byl o trochu lepší, to musíme přiznat asi sportovně, ale byl v té koncovce šikovnější a prostě dali 4 góly, my bohužel ani jeden. Z našeho pohledu velice dobře, protože si myslím, že jsme podali solidní výkon. Solidní výkon ve hře do obrany, podpořený velmi dobrým výkonem našeho brankáře, takže velice dobrý výkon z naší strany. Vlastně 2 zápasy venku za sebou a máme skóre 10-0, takže jako opravdu velká spokojenost. Benátky si i přes porážku udrželi 6. místo v tabulce, Chomutov je druhý.